A my jsme nevěděli z Plzy a prank to nechcel tady zrovna na sračku. Pán Boxanovi. To je Lekaša! Ajajaj. Já jsem tam hned, jenom pozdravím kluky. Dneska krásně. Není ti teplo, děvče? Je ti teplo, děvče? Je mi teplo, jak jsem nevěděl. A na tu noc se připravil do tebe na pořádný zeme prka. Ta pána to spálek. Kačka spáru otěrou. Nevím, já jsem si vzal houby, tak přemýšlím. Do hrubnu do huby. Jdu klobásu a pivko bez zálohy na grillu. Jo, to je celý frengal. On je vychcanej. Franku, nejde ty bez zálohy na kilíme. Ještě bude večer tvrdit, že to je žena jeho života. Že ještě hřiští neviděl. To jsi udělal sám, ale kuchu. Žádné prdel. Danko, Dané. Ano. Ne, já mám podezdávat. Pojď vlogísek, ne? Z pláže. Sedíme si v Mlékojedy, jak vy. Mlékojedy 2019. Máš nějaký novinky připravený? Mám brušený knír a... Tak pojď. Tak pojď. My name is Frankie and this is parking shit life. I can confirm that the efficient collection of taxes as well as broad implementation of reverse charge remains. Drinking crew after shit blind. Jak bych to řek? Já bych něco šel zatočit, ale. Zatočit? Ne natočit, vole, zatočit. Ale přetočit, vole. Tak půjdeme, kam to půjdeme zatočit? Ty jsi měl od tvýho kedru. To nebylo ani. Jo, byl hrozný, kámo. Takhle jsem vytáhnul liány 2 metrů. Cejch jako hovado, víš co, s cejchem vypadá taky cejchem smrti. Pupík, vole, že jo, na cejch. Nevinná, těžce nevinná, vole. Evžo, ty víš hovno, prosím tě, to už nevinná není dlouho. Od té doby, co chodí na našem mejdany, tak už není nevinná. To bych nevystřihával, bych tam přesně dal tohle. Tam dáme, to víš, nebojíš se. Střihám já vlastně. Hele, Božkov, Božkov, pičo. Alkohol je nám náš, jo. Lej. Lej. Ty jsi vyslovnej, že jo? Lej. Ty jsi vyslovnej. Strašák. Hello. Hello. Ty jdeš plavat, jo? Neutop se. Nebo já mám balony. Jo. Já hledám. Jo, pojď, až to tam uvidí, jak jsi mu pičovou pěs prdel. Hezko. Píče, Indian Jones, ty vole. Evžene, kde jsi? Tak. Evžen chybí. Franky dobře. Danko taky more. Evžen chybí. Nevím, co se děje, hodinu se mnou. Nemůžu za to, že tváře mi blednou. Zase ta úzkost, co furt chodí se mnou. To je ten důvod, proč furt chodím ve dvou. Nechci to cítit, je to na hovno. Krátím jak ztratí velké hodno. To vedě právě ty, co si to myslí, že se mýlí. To, co skoro zjistí. Nemůžeme já čekat. Thank you.
kopnul do nožky. Pokračuj. Teď tady je ta kundalína, ty vole. A.K.A. Čavo, vole. Čer, vole. Čer, vole, když jsi víno. Čer, vole. Au, vole. Tony tady akční rozdává grill od rána, vole, aby se Daník měl dobře, ty vole. Tak jo. A pak kdo byl tady hrozně, vole. Tak jak meči? Hydro. Tak jak to bylo? Co si tady dělají nejhorší? Co si děláme? Maso, žebříčku. Cikánský území. To bude jako vodka na Indiana Jones, ty debil. Kde ještě Jesus? Zabere tam tyč. Všichni na propisu se vykoupat, no. Co je, vole? Neděle 2.6. A my nepřestáváme zatím ještě chlastat. Neděle 2.6. mléko, jedy more. 11.04, tady Jesus. Do rukou zlatý Casio. Který ztratil. Jo, ty vole, ty jsi přišel o hodinky. Jo, přišel. Jsi kokot. Už není můj brácha hodinkový. Mejle a všechno. Hi Hydra. Hi Hydra. Hi Hydra. Pojď mi prdel, vole. Já nevím, kde přijedeš, co, ale tam chci vidět. Tak ukáž, jak to umíš. Pojď předveď se mi, že. Jsi slabý. Jaký jahodový, vole. Dělej, ukáž splávek. Pojď splávek, nemám na tebe celou vole, paměťovku, vole. Ty vole, kdybys to neříkal. Neudržíš do piči, Peťo. Zvrát, že spím, bo... Co je Pítr, vole? Pohodka, no.